Nehybí se, nehybí se. Dobrý. Tamhle jsou ty folie a tady není. Já ti to urazím. To nevadí. No já právě teď budu hrát, abych věděl, co dělám tam blbě, ten backhand. Forehand topspin, backhand a třetí forehand, ty čtyři balony budeme hrát do backhandové strany, proti bloku, a ten třetí jakoby forehand zahrajeme do kříže a ten balon dohrajeme. Jo, myslím si, že to všichni zvládneme. Jo, to znamená ještě jednou, začneme tou lineou, zahrajeme po line topspin, tady na jistotu backhand, po line topspin, na jistotu backhand, a forehand se budeme snažit, jo, trošičku aktivně, jo, jakoby zatlačit, už zkusit vyhrát ten balon, jo, proti tomu soupeři. Teď jak s tebou, když jsi levá. No ne, tak tady se dívám, že buď jestli si věří, že to poblokuje, jo, dobře forehandem, nebo tady to může být trošku naopak, že můžeš hrát do backhandu a můžeš hrát jakoby forehand spin křížem a backhand line. Jo, a potom tu poslední, takže záleží, jo, jak se domluvíte. Jo? Tady bych možná teď vedle na stole bych využil teda, že tam zkoušel včera čapat a to. Ne, můžeš jako klidně, že by jako využít to, jo, je to obrana, takže by čapal a ty bys normálně šel, jakože bys do toho topspinoval. Já vždycky říkám, je výhoda využít, těch obranářů je strašně málo, tak zkusit to normálně forehandem. Jeden, dva topspiny, pinknout si, ať přijde i pro něho nějaká změna, on si třeba pinkne. A jestli se to podáří, taková ta výměna dát, já nevím, dva topspiny pink, tak třeba do toho druhého pinku už může Pavel, že by už jakoby zahral, zautočil nebo něco. Krásná teorie. Takže přes backendu. Lajna, zase mu to hraju do backendu. Ne, vyloženě tady, že byste teď hráli, že on by šel dozadu, hráli byste něco jiného, než bude čapat, prostě. Že bude čapat, ty zahraješ jeden, topspin dva, píkneš poprvé, on ti ještě píkne, zahraješ znova nějaké topspiny a jak píkneš podruhé, tak on už, pokud se k tomu dostaneme, což je těžké, ale nějaká motivace.
já to si tě propěknu. Na jistotu, nespěchat, pomalu. Raději pomáš, nemoc rychle, protože ten první tam je náraz. Jo, jo, super, to rozehraje, to rozehraje. Náraz jeden takový. Ty jsi tam nedal nic, já tam taky nic nedám. Jo. Dobře. To je super široké. Budeš mi takové prhnuté boky v tom. Prosím tě, co ti je? Unavená. Klesu zády k Ivanovi čelem. Jak to bylo? Trenér je unavená, ale prý ne z tréninku, ale z předešlé noci. Tak tomu nerozumím. Jo, tak to tom nic nevím. Tam asi je třeba se zeptat těch mladých tam. Kluků. Kteří jsou taky unavení a zůstali dneska na pokoji. Nebo šli sraby do podzemí. Ano. Takže vlastně to nesmyslná kombinace, rychlá raketa a trošičku to zpomaluje potahy, no. Jako myslím si, že ty prknáže jsou pěkně jako takhle, zase není ta cena. A jim perfektně se to drží, no. Nesmí si člověk popat do stolu. A už tam jsme všichni, hele. Už tam jsme všichni. Je to jako, je to neskutečná cena. Vlastně to z překličky, že jo, vlastně v podstatě a nějaký úvod. Akorát to má jméno mistra světa, no, tak asi tak, no. Tak už to není tím. To je tím, že si prostě firma řekla, tak jak Apple, vyrobíme to, prodáme vyrobíme, to. Vyrobíme, prostě najdou se lidi, prostě top klientela, kteří chcou jiné top ceny, takže... A ti pak přijedou sem na Ken. No. Ono to hraje dobře, evidentně. Jako ale jako ty dřeva, já si myslím, že jako já jsem zkoušel nějaké, tež, možná i snad to za 10 000, že někdo to tam měl Havířové figo, to měl Slovak jeden. A jako to dřevo vlastně je dobré, no, jakoby ty dřeva nejsou špatné, jo? Oni jsou dobré, ale ta cena... Já to mám 30 let starý dřevo a ono to je vlastně tak hezky to stejný, když to mám. Že to člověk jako úplně zase... Já si zase si myslím, že teď to nechci nějak jakoby rozkastovávat, ale... Samozřejmě pro lidi, co si jdou zahrát, já nevím, méně, co to nehrajou profesionálně a tak, tak si myslím, že tam je strašně těžké rozeznat nějakou, jestli to je, když člověk si může vzít, já nevím, dřevo i někde za 400 korun a když mu jo sedne, jo, měl jsem nějaké dokonce někdo od Joli, jenom tak, že jsem někdo měl od Joli dřevo, tak jsem si dal nějaké 400 stálo. A opravdu fakt jako bylo dobré, jo? Neříkám, že to pak je dřevo za 3 000 a třeba fakt je to nějaký špatný kousek a nemusí to být ono, no.
je to o tom, že tež, jo, jako jsme zkoušeli třeba 5 stejných dřev, já nevím, jedno od jaké firmy, jo, ale zkoušel se 5 stejných dřev a každé je jiné. Každé má jinou gramáž, každé prostě jinak skáče, takže to je těžké, jdeš půjde. Jak se potáhá, já nevím, že Orbel, jak jsem hrozně to, jako experimentuje, tak ten to všechno na váhu bere, to potáhne to. Já vím. To vůbec on to prostě... On to váží, no. Všechno váží a pokud to nemá váhu, tak... Musím říct, že hodně je dost hráčů, kteří teď jakoby tak nějak to řeší tu váhu, já jsem to jako nikdy neřešil, ale je dost i třeba u nás extraligových hráčů, co znám, co řeší jako váhu, jo, a opravdu ten potáh je rozdílnej prostě o několik gramů a jako ti hráči to jako říkají, že to poznají, jo, já třeba jsem to nějak neřešil nikdy, ale vím, že třeba dřevo jsme řešili, bylo to nějaké dřevo od Butterfly a fakt jedno dřevo má, já nevím, 87 gramů a druhé má o 10 gramů víc. Ono to není jakoby, a jo, a je to ten samý typ, jako, a jestli těch 10 nebo 8 až 10 gramů, ono to není, jako to není nic, že? Ale v té ruce, jak to člověk má, to tak jako ti hráči to poznají, no, jako ti, co dennodenně s tím hrajou dvakrát denně a to, tak to poznají, no, že některé je lepší, některé horší. A kolik tohle dřevo stálo? Kyslých asi 6 tisíc. Jenom dřevo teda. Takže jich potáháme, je to za 10. A to si to ještě sám lepí, jo? Takže jsi nechal lepí, já vidím, to asi chci. Ty pásku si dostal, viď? Musíš koupit všechno. Zadarmo není nic, jako. No oni tě poplácají po zádech. Pásko má nejdražší. Jak už má na to dřevo, ale tak pásku za kilo dar pálku. To už zaokrouhlí. Jako je to... Ještě před 5 lety by to člověk neřekl. Že tak jestli ta firma zjistí, že ty lidi jsou ochotní to dát, jako když budou něco výjimečného, že jo. Tak stáhne z trhu ty levnější a zůstanou už jenom ty dražší. Ale procento lepší než nějaký korbel nebo něco to, to je prostě... Jako oni neříkám, určitě jsou jako dobré ty dřeva, ale ta cena je udělaná jenom proto, protože je to udělaná top no, klasa pro nějakou top klientelu. Už vidíš, že nás se Igor tady viděl. Že to vidět prostě. Jo, takže jste top klient. Už se blíží k robotovi. Jo, takže já už taky nebudu rád s kdekým. Ani nehrám. Tam máš robotovi dokonce, které mě tě chcem vidět. Hrá s holčičkou a ta leží, podívejte se. No. Jo, vyřízená. Musí odpočívat. Ještě dýchat. To je pravda, vidíš to. Nejdražší vrkno a zrovna jedný a ženská, která to byla, vyjde na něj. To není náhoda. Jo, není. Kdo si vybírá, no? Já jsem si nevybírala. Je, ty žiješ? Aha, já myslím, že už jsi úplně dead man. A ono je pravda, že jako z hlediska těch dárků to někdy jako je dobré. Ono to je prý i pěkné kazetě. To je to krabice nádherná. Já to mám schovanou. Ono je hezčí než to dřevo, ne? To je jednoznačné, to je jako pozor. Igor zkoušel, on to obdržel v dárkovém balení a potom šel zpátky reklamovat pálku bez obalu. A prý nemusí mít ten obal, ty si nechat tu krabici, že jo, na vánoční cukrový, že jo. Ne, já to příště přijdu. To je úplně jasné. To jo. No tak to... Ale rezervu každý. Ale vím, že nějaký borci dělají vlastně testy a vlastně jako borci nějaké obalení ta raketa, že ten obal je strop. Jo, to věřím. Takže nějaký dva Angličani mladí jsou toho a dělají takové ty testy. Je to na YouTube, to je prostě plný YouTube a že tam o tom mluví. Máš Jankyko nebo Super? To je ten levnější. Takže nejsi ještě úplně ten top. To by za 10. To nestih ještě. To byl, co byl? Korbel byl za 10 nějaký? Jo, ten nějaký jeden jaký? Speciál. Speciál s karbonem. To aby si to člověk pojistil proti zlomení. To spíše a to tě zavazuje k tomu, abys potom vyhrál. A tak ne. Naopak, to ti sděluje pálkou, to není. To si říkal, že jsi dřevo. Měl bys jako se na toho zamyslet. No, ale vím, že to pálkou není. Jo? Mám bylo, ne, já vím, že jsem se bavil, to je asi ruka. Postrávě s jedním, co prodává.
a říkal, jo, míče, ještě potáhne, ještě potáhne. Prodal taky dost docela. Potáhne, na to, že si myslel, že to neprodá, tak Kaja Karásek vlastně v Ostravě prodává. Kvalita. Mzank. Ne si s ní klepni. Než Igor zlomí. Já mám čovatě stejnou. Jo, máš. Že to jako, že já nevím, uvolní, ale jsem se s ním o tom bavil. On říkal tyhle, že jich musel několik obětat. Že sám nevěřil tomu, že... Tak je to... Já s Tomášem mám společný záběr ještě v podstatě. Včera na kachně Tomáš tleskal, fandil, já jsem bohužel musel běhat kolem. Ale byla dobrá podpora. A potom, když jsme dorazili tu kachnu v podobě dopití toho škopku, toho sádla, teprve potom v podstatě jsem se mohl s Tomášem vyfotit, ale neměl jsem se vlastně přístroj, takže tím to nahrazuje. Bylo to výborné. Bylo to výborné. Viděl jsem někde na německých stránkách, tam v nějakém bazaru. Tak... Ne, to třeba všechno, protože potom člověk aby nevěděl, co může říct. Prodávali. Jako mají tu hodnotu nějakou, že to nejsou stereotypy klasické. Přesně. Já udělal taky Stradivaris. Ze Stradivaris. To je místo na nejste ve Švédsku, kde je vlastně nejdelší zima. Ty jsou nahoštěný, ty kruhy. No, je to má největší ústup, prostě s nejoptimálnější odraz. Ty kruhy z Stradivaris jsou další. V tom dělat si opravdu zvěřní ze srčání. Dobrý, pojďme, teď jsme to trošičku přetáhli. Vydáme si selfiečko. To je populární teďka, na Oscarech. Jenom půjdeme sem, z týče to nemá nikdo. Ale... Jako spolu, jak? Ne, všichni. Jasně. Jenom sem. Kluci, tak, kluci pojďte tady, na to chci udělat jedno foto, jenom v rychlosti. Pojďte sem na chviličku všichni, prosím pěkně. Takhle sem, takhle, na tu lavičku. Tady, chci udělat jedno foto, tak rychlosti ještě nemá ten nikdo. Jdeme dál. Pojď sem. Bude to stýče, bude to sranda. Pojď, stávej. Takhle sem, no. Vejdeme se tam. No takhle, čili tam do haly, jako budem. To znamená, tady. Tady to selfie, to musíš proti tomu fotáku právě, víš? Já nevím, jestli dělá selfie. Pojďte sem. Proto to je velmi široký, kde to bude. Tak to točí jenom video, jo? No, já to trošku zvednu, abychom tam měli ty hlavičky všichni. Čili, vy jste úplně ukázní, mě fascinuje. Já ten Oscarech, víš, tam větky a s tím mám. Takže, přepínám na kameru. Na kameru teda, pardon. A zase, tam nebo tam půjde. A ten třetí, pokud se dostaneme k tomu třetímu středu, tak ten už zahrajeme volně po celém stole. Jo, jako myslím si, že, jako nevím, jste taková celkem parta, která si myslím, že to může zvládnout, ale jako je to těžší. Samozřejmě ten, kdo hraje ten top spin, tak nenaperte velkou bombu, protože když vám to sklopí, jo, lajna nebo kříž, tak jako budete to mít těžké. Jo, ale myslím si, že to zvládnete. Volnej top spin, jo, a číhejte, buď top spin, nebo tady si to zpomalte backendem. Uvidíme, vyzkoušíme. Věřím tomu, že to půjde. Já to rozhadujem, dávám to na střed a potom tam, hej. No, tu někde nás tak, hej, tu někde plus. Voilà. Vymazat.
No tak z Hangu hraj. Z Hang, jo. Zkomal to z Hang, říkaj mu klidně. Vysli muž. Důdu. Jdu akorát včas sbíráte, to točím no. Nejradši. Sbírání mám nejradši, člověče. Jo, jo. Čo se pořádně, pořádně se hýbe. Je to rok od roku těžší. Je to sbírání. Dvoumetrový Pavel Raška. Bereme, tahle kapka byla dobrá. To se nám nepovede. Thank you.
Oh, sorry. Pro pojišťovny. Kdybych musel přestat, protože jsem byl nejslabší. Já vždycky říkám, jako člověk si na tom sportu musí něco najít, a když ho to baví, a jestli ho baví hrát soutěž, ať hraje soutěž, jestli ho nebaví, baví ho jenom ten. No, však jo. Co děláš hlavní teda sport? Šachy. No. No, tak jsem dělal ve 40 letech salto a plavil puky ze 6-metrový houky a tak. Jo. Zápočty a tohle. Tak to je super. Tak pojďme, jdeme na to ještě. Jasně, čápu, jsem byl tří. Hmm. Ne. 6 letech. Začínám za Českou republiku, tak jasně. Jo. Sankovský svazu a Slovensku současně. Jo. Tak pojďme, jdeme do toho ještě jednou, Kostane. No malý to pomalej se, ne? Já už jsem teď koupil. Dobré, tak pojď ještě do sešky. Já uberu tu rychlost. Pojď, potrbalo, ne? Blíže k tomu.
Pod ten balonek a nahoru, nahoru. Super. Ne. Nahoru, nahoru, Filipu. Ne, fuj. Pojď, pojď. Nahoru. Aha, ještě tam dokončím. Ten. Jo, jo, musíš jít nahoru, dopředu, dopředu. Vidím tě. Dopředu? Dopředu? Huh.